Takže Roman, Počkej, ještě asi tak 24 hodin před porodem. Já teď nemůžu. Jak rychle to nepije? Velkou, ještě chvilku mi dej. Teďka mi buší srdce, To by tě mělo bušit furt, ale jako Vidíš to. to? Ráno jsem si nevzal prášek na tlak. Váží priveďko. Nepěti, jo. Těm jak budeš ready, počkej. Drž to, nesmíš to držet. Taky dvou banemí, ty vole. Ne, počkej, já ti řeknu, až budeš moc On ti odpočítat. kejvne, jo? Až bude rozdejkaný. Může. 8 barvy, ne, on ti ukáže, on ti takhle kejvne. Vidíš, ty vole, to je příprava, ty vole, na olympiádu. Ty vole, tomu buší srdce. To je dobře, ale... Musíme počkat. Musí být rozjetej. Ne, musí, ty vole, že si tady jdeš studiově na životí. Ale já to... Hele, základ je, jak máš prostě rozpito a teď zjistíš přitom, jak ti tam jde ta třetí vlna, že nemůže. A to na to se musí vysrat a nahnou to ještě víc, a prostě to... Ale to tak. A to je ta třetí vlna. Se si jednou rozhod musíš jet. Jedem, Kubo. Jedem. Ty počítáš, počkej. Já to musím, počkej, já to mám zamklý. 3, 2,